Výborně, tak budeme pokračovat teda dalším přednáškou a jak jsem tak poslouchal přednášky svých kolegů, tak vlastně bude se nám to tak trochu protínat a spojovat, protože moje přednáška se jmenuje Digitální stopa sociální sítě. Je to taková tradiční přednáška, kterou vlastně moji kolegové většinou z bezpečnostního oddělení CESnetu jezdí právě přednášet na různé univerzity po Česku, většinou novým studentům a taky zaměstnancům, aby si uvědomili vlastně, jaké nebezpečí se týkají v používání internetu. Nicméně my samozřejmě, ta druhá část jsou sociální sítě, takže tady budu i trochu mluvit o tom, co už tady vlastně trochu padlo, takže to zase vezmu trochu z jiné strany. Jinak moje jméno je Ondřej Caletka a pracuji ve sdružení CESnet. A teď se, jo, už se něco stalo. Tak. Úplně taková nejední představa, když člověk se poprvé dostane do kontaktu s internetem, je, že vlastně internet může být něco jako noviny, určitě máme na internetu takovou internetovou dobu novin, může být internet něco jako televize, můžeme se na internetu koukat na video, YouTube je dneska oblíbenější než televize u těch mladších generací a postupně ta mladší generace stárne, takže časem možná televize úplně zmizí. Rozhodně můžeme přes internet posílat poštu, říká se tomu dokonce elektronická pošta, takže vlastně tady je ta paralela úplně jasná, ale pak se ukáže, že vlastně ten internet takhle úplně nefunguje. To, co ten internet ve skutečnosti je, tak ve skutečnosti je internet takový vylepšený telefon. A telefon je to proto, že vlastně když na internetu něco děláte, tak vždycky to spojení má dvě strany. Jedna je ten váš počítač a druhá je někde na druhé straně. Vždycky to spojení jeden na jednoho. Téměř nikdy, až na nějaké opravdu výjimky, je to spojení nějakého jiného typu. To znamená, že internet nelze pasivně konzumovat, podobně jako když pustíte televizi a nikoho vlastně nezajímá, jestli tu televizi máte puštěnou nebo ne. Internet vždycky komunikuje tím způsobem, že vlastně to, co vy na internetu děláte, tak zároveň někdo na druhé straně přesně pro vás připravuje. Samozřejmě nedělá to člověk, ale nějaký stroj a tím pádem to samozřejmě zanechává stopy. Ty stopy jsou jednak informace, které vy sami o sobě zveřejňujete, to si ještě dokážete pohlídat, ale pak jsou to samozřejmě informace, které o vás někdo jiný zveřejňuje nebo který o vás sbírá. Digitální stopa, ta vědomá digitální stopa je, když někde něco napíšete, někde něco sdílíte na sociálních sítích, nejčastěji nebo i jinde. Když posíláte nějaký e-mail někam, když někam něco píšete v nějakém instant messagingu, to všecko zanechává digitální stopu, která je vaše vlastně vědomá, protože vy jste dokázali ovlivnit, jestli chcete nebo nechcete ty informace publikovat. Pak existuje ta neovlivnitelná digitální stopa, když vlastně jenom to, že ten internet nějakým způsobem používáte, tak vytváří nějaká metadata. Jsou to jenom metadata neboli data o datech, to znamená, nejsou to přímo data ve smyslu záznamu komunikace, ale jsou to jenom záznamy o tom, že nějaká komunikace proběhla. Metadata má poskytovatel přístupu k internetu, ten, kdo vás připojuje k internetu, metadata sobě ukládají zařízení, která používáte a která používají na té druhé straně. A pak jsou taky věci, které o vás někdo jiný napíše a s takovými věcmi samozřejmě to úplně nesouvisí s internetem, ale vy v podstatě taky nemůžete nic moc udělat. Tak, když začneme u toho poskytovatele přístupu k síti internet. Ten má povinnost ze zákona uchovávat takzvané provozní lokalizační údaje, říká se tomu data retention, což v zásadě znamená, že dokáže říct, kdo, kdy a jak komunikoval. Znáte to ze všech detektivních seriálů, kde se vždycky ptají telefonního operátora na výpisy hovorů z dané linky, jestli někdo telefonoval. Nevědí, co se v tom hovoru dělo, ale vědí, jestli ten hovor probíhal a na jaké číslo. V tomhle směru fungují telekomunikační služby a funguje tak stejně internet, to znamená, pokud jste internet používali, tak se ví, co jste na tom internetu dělali ve smyslu, kam jste lezli na tom internetu. Neví se samozřejmě detailní obsahy těch sdělení, které jste tam přenášeli. Základním důvodem, proč se tohleto dělá, je taky detekce anomalit. Když v tom internetu se kromě toho poctivého provozu šíří spousta útoků, takové útoky můžou ohrozit vlastně tu funkčnost sítě jako takové, takže je potřeba jim nějak předcházet a bez měření není vědění. Takže je potřeba kvůli tomu informace sbírat. V každém případě, jakožto
pokud máme mobilní telefony dneska jsou, nebo mobilní zařízení jsou dneska čím dál tím běžnější, tak tam ještě samozřejmě s těmi daty jsou i lokalizační, takže i když ten telefon se může pohybovat kdekoliv, tak ten operátor zná přibližnou polohu toho zařízení jenom na základě toho, protože ta síť musí vědět, kde ten telefon je kvůli tomu, aby s ním mohla vůbec komunikovat. Z toho vyplývá, že vlastně ten náš poskytovatel připojení musí být někdo, kemu my bezmezně důvěřujeme. Neexistuje prostě připojit se k internetu a zároveň říct, já tomu svému poskytovateli nedůvěřuji, protože tomu svému poskytovateli předáváte, ať chcete nebo ne, spoustu zajímavých dat o vás. A vy musíte důvěřovat, že on ty data nezneužije a zároveň, že neumožní někomu dalšímu, aby je zneužil. To znamená, že tu svoji infrastrukturu zabezpečí například proti odposlechu, aby se na ní nemohl jen tak někdo napojit. Takovým základním metadatem nebo datem, o které se o vás šíří internetem, je takzvaná IP adresa, což je unikátní identifikátor v té síti internet. Tyhle ty IP adresy jsou vlastně vznikají hierarchicky, to znamená, existovala nějaká centrální autorita, nebo do dneška existuje autorita, která se jmenuje IANA, Internet Assigned Number Authority. Tahle autorita vlastně přiděluje velké bloky adres takzvaným regionálním registrům, kterých je 5 a jsou víceméně jako na každý kontinent jeden, i když vidíte, že třeba ten kontinent Evropy se trochu rozrostl a zahá vlastně až tamhle někam na Dálný východ. A tyhle těch 5 regionálních registrů následně vlastně přiděluje se o trochu menší bloky adres do lokálních registrů. Lokálním registrem je třeba sdružení CESnet v tomhle konkrétním případě, to znamená, to jsou většinou už jako internetoví poskytovatelé v dané zemi. A teprve odtamtud vlastně ty IP adresy se pak přidělují těm koncovým zákazníkům. A existuje na ty tři úrovně IANA, RIR a LIR existuje databáze, která se jmenuje WHOIS, kdo je kdo, a v téhle databázi je napsané, která IP adresa, kterou IP adresu používá který uživatel. Principem téhle databáze je především zajistit unikátnost, protože tím, že to unikátní identifikátor ta IP adresa, tak je potřeba technicky zajistit, že opravdu jedna adresa nebude používána na více místech zároveň, protože by ten internet nefungoval. No a zároveň je taky samozřejmě ta databáze obsahuje kontaktní údaje, takže když ta daná adresa je s ní nějaký problém, je možné kontaktovat tu odpovědnou osobu. Tak, jak to vypadá, ta WHOIS databáze, tak třeba když se podíváme tady na ČVUT, tak uvidíte, že co najdete přibližnou geolokaci té sítě, zjistíte, že asi jsme někde v Praze, zjistíte, že patří tato IP adresa ČVUT, a to je v zásadě tak všechno, co se tady odsaď dozvíme, a Praha je tady a stát Česká republika. Další věc, kterou běžně se na internetu sbírá, tak jsou logy, takzvané, neboli auditní záznamy, které vlastně na té straně druhé od toho vašeho počítače se shromažďují na straně těch serverů, nejčastěji za úkolem vlastně zjišťování, jestli ta služba vůbec funguje. Takže když se podíváme třeba na webovou službu, tak tady je nějaký příklad reálný z reálného logu, tak tady vidíme IP adresu, kterou se někdo hlásil, to je ta první červená, pak je tam, co chtěl vlastně, je tam samozřejmě datum a čas, jsou tam i nějaké další metadata a tady dole zeleně je vlastně typ prohlížeče, který se připojoval. Takže takováhle metadata se tam běžně objevují. Když posíláme e-mail, tak zase obsah e-mailu se samozřejmě nezaznamenává, ale informace o tom, od koho a komu ten e-mail byl určen, ty se běžně šíří a ty se běžně ukládají vlastně v těch záznamech e-mailového serveru. Možná by byla otázka, jako proč se tohle to vůbec dělá. Tak těch účelů je mnoho. Ten zásadní je řešení problému. Pokud nemáte logy, těžko zjistíte, jestli služba, kterou chcete provozovat, vůbec funguje. Další věc s tím související je reklamace. Speciálně u e-mailů si lidi zvykli svoji lenost nebo neschopnost svalovat na IT oddělení, a když někdo dostane e-mail a nereaguje, a pak si někdo stěžuje, proč ten daný člověk nereagoval, tak řekne, no mě ten e-mail nedošel. Nebo mě skončil ve spamu.
a ve skutečnosti třeba došel, ve skutečnosti třeba neskončil ve spamu, ve skutečnosti třeba byl vymazán. A pokud nemáme jakožto ajťáci logy, kde bychom měli nějaký důkaz o tom, co se s tím e-mailem stalo, když přišel, tak máme velký problém v tom, prostě protože nemáme jak se bránit v takovémhle nařčení, že prostě ta IT služba nefunguje dobře a že e-maily se náhodně ztrácejí nebo padají do spamu, když by neměli. Další věc je i dimenzování služby nebo sítě. Pokud máme logy, můžeme zjistit, jaký je obvyklý provoz a když je nějaký neobvyklý, tak jaký provoz už je neobvyklý a případně, když si chceme koupit nějaké nové zařízení, třeba spam filtr, jak velký spam filtr potřebujeme, kolik e-mailů za minutu potřebujeme tím spam filtrem prohnat. Tohle samozřejmě musíme vědět. A tohle zjistíme z těch logů. Bezpečnost s tím samozřejmě souvisí, pokud do těch logů koukáme, tak můžeme zjistit, když se nám někdo snaží hádat hesla například. No a ochrana provozovatele jako poslední bod, když za námi přijde policie, což se občas stává, tak je dobré, když té policii můžeme nějakým způsobem pomoci a nasměrovat jí směrem k tomu, o koho mají zájem, protože oni za námi přijdou na základě záznamů v té RIPE databázi, například pokud se něco stalo s nějakou škodlivou IP adresou, a teď je na nás, jakožto poskytovateli připojení k internetu, nějakým způsobem zjistit, teda, která z těch IP adres, které máme, které spravujeme, je ta závadná a kdo ji asi mohl používat. A tohle je přesně to, k čemu se ty logy používají. Pak je ovšem otázka, jako kdo hlídá toho hlídače, ten člověk, který má přístup k těm záznamům, tak má vlastně poměrně dost údajů, spousta z nich je klasifikovaná jako osobní údaje, to znamená, že by asi nebylo úplně od věci mít tyhle ty subjekty, které zpracovávají osobní údaje pod kontrolou. No, dobrá zpráva, byť teda někteří kolegové by mě za to asi neměli rádi, tak můžu říct, že dobrá zpráva v tomto ohledu je takzvané obecné nařízení o ochraně osobních údajů, neboli zkrátka GDPR, které vždycky všichni tím straší, ale já to tady chci vyzvednout jako takovou pozitivní věc. Je to teda nařízení Evropského parlamentu a Rady Evropské unie, které je z roku 2016 a po dvouletém přechodném období 25. května 2018 vešlo v účinnost. Takže jestli vám někdo v květnu začal říkat, že zaskočilo GDPR, tak to není chyba GDPR, ale je to chyba těch, co se na to dva roky nepřipravili a celé přechodné období ignorovali. Tohle nařízení mimo jiné vám, jakožto u subjektu, který zpracovává osobní údaje v jakékoliv formě, netýká se to jenom internetu, zdaleka ne, tak vám například dává jasnou povinnost zachovávat mlčenlivost o osobních údajích, dává právo klientům na to, že můžou vymazat svoje osobní údaje, pokud k tomu není žádný oprávněný zájem, k jejich shromažďování máte možnost je vymazat. A to je podle mě ta nejzásadnější věc, která je poměrně nová, pokud se správci těch osobních údajů stane nějaký incident a ta data mu někdo ukradne, což už se několikrát stalo v historii, tak ten subjekt, který spravuje ta data, má povinnost ty subjekty, dotčené osoby, jejichž osobní údaje byly ukradeny, informovat. Takže má povinnost vás informovat, sypat si popel na hlavu veřejně a říkat, povedlo se nám únik dat, změňte si heslo, prosím, vaše data jsou v ohrožení. Tak. Metadata těch internetových služeb, nejčastěji dneska internet je web, webový prohlížeč odesílá spoustu zajímavých hlaviček, když jenom otevřete nějakou webovou stránku. Typicky je to hlavička, která se jmenuje referer, tady někde, dole, to znamená, to je, odkud jste na tu stránku přišli, takže tady třeba je hlavička wikipedia.org a vidíte, že jsem tam přišel z Google, a pak ten user agent, který jsem už říkal, kde je vlastně označení toho webového prohlížeče, kterým se připojujete, poměrně zajímavá informace. Tímhletím se dá každý počítač v podstatě identifikovat. Existuje stránka, jmenuje se miunique.org, a když na ní vlezete, tak vám ta stránka dá odpověď na to, jak moc je váš prohlížeč unikátní. A
obvykle dostanete odpověď ve smyslu ano, jste téměř unikátní, takových prohlížečů, jako máte přesně ten váš, to znamená takovou verzi prohlížeče, takový operační systém, takové rozlišení displeje a další informace, které je možné z těch metadat zjistit, tak prostě má jenom pár lidí na planetě. Takže ať budete dělat cokoliv, pokud budete se svým počítačem a s tímhle prohlížečem, tak vás prostě jsme schopni sledovat. Tomu sledování se nejčastěji dneska používají takzvané cookies. Určitě znáte všechny ty otravné lišty a pop-up stalkinga, kdykoliv vezete na nějakou novou stránku, které vám prostě říkají, že nějaké cookies vás spravují a chtějí vás nějakým způsobem donutit k souhlasu. Nebo aspoň braní na vědomí, že prostě některé cookies se používají. Oni ty cookies jsou potřeba, bez nich by nefungovaly takové věci jako nakupování na internetu, takže jako rozhodně to bez nich nejde. Na druhou stranu jsou taky zneužitelné k tomu, že pokud už nemáte nějaký extrémně unikátní počítač, tak tím, že se do něj umístí unikátní cookie, tak vás mohou sledovat ještě lépe. Takže přestože se dáte sledovat i bez toho, tak s cookies to jde samozřejmě lépe. Když je úplně zablokujete, což můžete v prohlíděči, ale úplně to nedoporučuju, protože to není úplně přátelské pro uživatele, tak dostanete ztrátu funkčnosti. Trvalé přihlášení třeba přestane fungovat, máte problém, že spousta stránek vás neustále vítá, neustále se vám objevují ty pop-up lišty a okna chtějící po vás znovu souhlas s cookies, protože tím, že ty cookies neukládáte, tak se nemůže uložit cookie o tom, že už jste souhlasili s ukládáním cookie. Jinými slovy, když nesouhlasíte s ukládáním cookie a nechcete uložit ani tu jednu cookie o tom, že nesouhlasíte s ukládáním cookie, tak vás neustále se musí ptát, protože neví, že nesouhlasíte s tím, že nechcete ukládat cookie. No a i když je teda budete mazat, tak existuje něco, čemu se říká super cookie, a když se totiž zkombinují další funkce, které v sobě webové prohlížeče mají, tak dojdete k tomu, že vlastně nejste schopni ani ty cookies jako vymazat, protože vymažete cookies, ale někde jinde se v tom prohlížeči uloží nějaká jiná část, takže na téhleté adrese je demo, můžete se když tak potom stáhnout ty slidy a podívat se, kde si můžete zkusit prostě uložit do vašeho prohlížeče cookie takovým způsobem, že pak už ji nevymažete, ani kdybyste se na hlavu stavili. Tak. A proč je to špatné? Protože kam Facebook nemůže, tam nastrčí lajkovací tlačítko. Dneska se nám ten internet tak centralizoval a jsou tam někteří velcí hráči, kteří tím webem a potažmo internetem vlastně proplouvají úplně všude. A jeden z nich je Facebook, druhý z nich je Google například. Skutečně, i když nejste uživateli Facebooku, tak Facebook o vás moc dobře ví, sice neví, kdo jste, ale ví zhruba, co děláte, co se vám líbí, protože dneska na každé webové stránce máte lajkovací tlačítko. A lajkovací tlačítko není nic jiného než takový špion, který tam je vlastně nastrčený od Facebooku a který vlastně přesně ví, neví, kdo jste, ale ví, že vy jste právě četli tenhle článek, pak jste šli sem, tam jste dělali tohle, pak jste šli tam a vlastně sleduje váš celý pohyb na tom webu, jenom prostřednictvím toho, že se vám do prohlížeče načítají ta lajkovací tlačítka. Úplně stejně takhle fungují reklamní sítě, protože reklamní proužky se taky načítají ze specializovaných serverů a jsou společné reklamní systémy, které vlastně obsluhují reklamy pro nějakou velkou část webu. Například Google je velká reklamní společnost, kromě toho, že provozují vyhledávač. Google taky provozuje službu Google Analytics, to je to samé. Kromě toho Google umí taky poskytovat nějaké fonty, to znamená, aby ten web vypadal pěkně, tak tam dáte font a zase to nahrávání toho fontu může být zatíženo nějakým sbíráním metadat. Dá se říct, že před tím úplně nemůžete utíct. Existuje prohlížeč, nebo existoval, nejsem si úplně jistý, jestli ještě pořád existuje, doplněk pro prohlížeč, který se jmenuje Lightbeam pro Firefox. A ten dokázal ukázat takový pěkný graf, že vám vlastně ukázal, kteří provozitelé stránek přidávají do stránek nějaké objekty. Takže když se tady na to podíváme, tak tady jsem vlezl na stránku CZC, pak jsem vlezl na Alzu a pak jsem vlezl, myslím, na Heuréku. A zajímavé jsou tady samozřejmě ty spoje. Vidíte, že tady uprostřed je Google a Facebook. Takže Google a Facebook má objekty, které se načítly do všech těch třech stránek, do kterých já jsem vlezl, a tím pádem přesně ví o tom, jak jsem se na tom internetu pohyboval. Tohle samozřejmě funguje interaktivně, doporučuji vyzkoušet, nejsem si teda úplně jistý, jestli to ještě funguje, ale můžete to zkusit, doplněk se jmenuje Lightbeam a je to pro Firefox.
Tomu se říká profilování. To znamená, vy vyrábíte profil zákazníka, snažíte se zjistit, kdo to tak zhruba je, to znamená, je to muž, je to žena, kolik mu tak zhruba je let a jaké má zájmy. Proč to děláte? No, protože chcete nabízet relevantní reklamu. Samozřejmě, si říkáte, reklamu to nikdo nechce, ale rozhodně lidi nechtějí reklamu a hlavně nechtějí reklamu, která je irelevantní. Pokud ta reklama je relevantní, tak je mnohem větší šance, že ta reklama bude účinná, že ten člověk na tu reklamu klikne a že si koupí ten produkt, který v té reklamě je. Takže typicky, co se vám stává, je, když nakupujete nějakou věc a klidně jste si ji úspěšně koupili, tak pak následující 14 dní ve všech reklamách napříč celým webem na té reklamy na podobné výrobky. To znamená, já jsem kupoval pračku a pak jsem koukal neustále na pračky následující 14 dní ve všech reklamách, protože prostě ten systém není dokonalý, ten systém nepoznal, že já už jsem si tu pračku koupil, ale poznal, že předtím, než jsem ji koupil, jsem ji docela často vyhledával, tak se mi ji snaží nabídnout nadále. Trošku zajímavější a trošku víc kontroverzní je situace, kdy zase bylo někde odhaleno, že uživatelé, kteří přicházejí z počítačů od Apple, tak dostávají nabídky dražších ubytování na stejných serverech než uživatelé z jiných počítačů jiných výrobců. Jo? To není tak, že by za stejný hotel dostávali, byli pro uživatelé Apple dražší než pro ostatní lidi. Jo? To je potřeba říct. Ta funkce fungovala tak, že prostě skutečně ten systém, který nabízel, protože hotelů je strašně moc, tak chtěl nabízet hotely pokud možno takové, které se nejrychleji vlastně ten člověk dostane to, co by čekal. A prostě jeden z těch faktorů byl, že když někdo přichází z Apple, tak nemá zájem o to nejlevnější ubytování, proto mu ho nebude nabízet na prvním místě, protože chce něco dražšího. Jo, protože to už vychází z toho, že si koupil počítač od Apple, který je něco dražšího než ten mainstream, řekněme. Takže tohle to se běžně stává a je potřeba říct, že ve spoustě případů to profilování je vlastně užitečná věc, protože byť ta reklama každého otravuje, tak pokud je relevantní, tak otravuje asi méně. A jdeme k těm sociálním sítím. Sociální sítě je pojem starší než internet, je to vlastně sociologický pojem. Na tom internetu jsou to takové ty zařízení usnadňující komunikaci lidí, které podněcují ke sdílení takových malých střípků ze soukromí, takové jako kde jste se narodili, v jakém městě, v kterém roce, kdy máte narozeniny. Shodou okolností jsou to zhruba podobné informace, které pak některé třeba bankovní instituce používají pro ověření vaší identity. Takže tam se nám to hezky takhle přímě potkává, že to, co někde používá jako tajemství pro ověřování, na druhé straně vy vyzrazujete jako bezvýznamný střípek ze svého života na sociální sítích. Používají to zdravotní pojišťovny, když ověřují nového pojištěnce, používají to HR manažeři, to znamená personalisti při nabírání zaměstnanců, rozhodně se podívají na sociální sítě, aby zjistili, s kým mají tu čest. Otázka, často člověk může mít takový názor, že vlastně ta sociální síť, ten Facebook, to je takový veřejný prostor, protože tam přece jsme všichni, tak existuje jednoduchá poučka, která říká, že pokud za službu neplatíte, tak nejste zákazníkem, ale jste produktem, protože tím zákazníkem Facebooku nejste vy, jakožto člověk, který tam má profil, ale zákazníkem je inzerent, který mu ta sociální síť nabídne přesně produkt v jeho kategorii, to znamená, on zajímají ho muži ve věku 25 až 35 let a prostě sociální síť tyhle informace má, takže prostě předá přesně balík těchto cílové skupiny tomu inzerentovi a to je přesně vlastně ten princip sociální sítí, na základě kterých vydělávají peníze a na základě kterých fungují. Takže rozhodně nejde o žádný veřejný prostor, jde o čistou komerci a platí tam pravidla, která jsou uspůsobena tomu, kdo tu síť provozuje. Další věc, o které se mluví, je nástroj občanské žurnalistiky. Dneska má každý mobil s foťákem, dneska má každý mobil nějaký Facebook nebo Twitter nebo něco takového a když jde a náhodou se stane to, že kolem, já nevím, vybuchne plyn nebo dojde k nějaké tragédii, může okamžitě natočit video. Poznámka stranou, když natáčíte video mobilem, vždycky održte na šířku. Videa na výšku, na ty se nedá dívat. A ne, Instagram se nepočítá. Takže můžete okamžitě informovat a takováhle zpráva se šíří virálně. To znamená, že někdo ji sdílí, okamžitě ji sdílí dá, protože vidí, že se stalo něco důležitého, co mají vidět, takže okamžitě, když takováhle věc nastane, tak se dokáže rozšířit mezi spoustu lidí a vlastně není k tomu potřeba žádný žurnalista. Takže by se dalo říct, že vlastně to je soumrak té klasické žurnalistiky, kdy byli nějaký novináři, kteří psali noviny.
Tohle to je potřeba říct, že to nikdy nemůže nahradit. A občanská žurnalistika je dobrá v těchto těch krátkodobých krizových akcích, ale rozhodně nemůže nahradit fundovanou žurnalistiku, kde máme redakci, kde máme ověření zdrojů, kde máme nějaké analýzy, nějaké komentáře. A hlavně takhle se dají šířit i fámy, to znamená nepravdivé údaje a to jak pro zábavu, nebo pro výdělek, anebo i s jinými cíly. Zajímavý termín. Postpravdivý, postfaktický, což je termín z roku 2016 a je to vlastně ten případ, kdy o realitě rozhoduje ani ne tak jako fakta. Fakta už dneska nikoho nezajímají, ale to, jak hlasitě kdo křičí. Moc se mi k tomu líbil obrázek z časopisu The New Yorku, kde vlastně je taková televizní soutěž ve stylu Riskuj. Tahle soutěž se jmenuje Facts Don't Matter. A moderátor tady říká, je mi líto, Janie, vaše odpověď byla správná, ale Kevin vás překřičil svou nesprávnou odpovědí, takže body získává on. A bohužel takhle přesně ta diskuze dneska funguje. Hoaxy, fake news. Už jsme o tom tady mluvili, takže já to proběhnu velice rychle. Důležité je, zaplňují mezery v nabídce seriózních zpráv. Tohle vám skorumpovaná televize neřekne. Jeden politik si na tom postavil celou kariéru, protože takhle začíná každé svoje video. Jo, a pak říká nějaké absolutní nesmysly. S tím souvisí clickbaiting, titulky, které prostě jsou atraktivní. Hezký příklad je zase z doby volby Donalda Trumpa, kdy prostě o Donaldu Trumpovi se nedalo toho moc říct, ty mainstreamová média ho víceméně ignorovali, protože nevěděli, co se s ním počít. Takže prostě ta poptávka po zprávách, které budou nějakým způsobem velebit Donalda Trumpa, byla velká a přišli na to Makedonci z města Veles a makedonští teenageři ve městě Veles založili asi 100 jakoby zpravodajských webů, které se tvářily seriózně, měli na sobě reklamu od Google a pomocí sociálních sítí šířili informace o tyhle ty naprosto smyšlené články, které se shodovaly jenom v tom, že velebili Trumpa. Když pak s nimi dělali rozhovor, tak říkali, že jim je nějaký Trump ukradlený, že jenom zjistili, že prostě ten, kdo kliká na Facebooku na články, tak vydělá 4x více na reklamě, než když to dělá z USA, než když to dělá z zbytku světa. Takže potřebovali něco, co zaujme v USA. Weblogy. Každý si může na internet psát, co chce. YouTubering. Velká věc dneska na YouTube je taková věc, že každý může natáčet videa a YouTube se dělí poměrně štědře o zisky z reklam, které v tom videu jsou. Takže se tím dají vydělat peníze, proto to lidi dělají. Na tom často je to pomocí reklam nebo placené umístění produktu, takový product placement, anebo merchandisingu, že prodáváte nějaké věci. Důležité je, že tady třeba neexistuje žádná regulace u nás, která by vyžadovala upozornění na placené umístění produktu. To znamená, že YouTubeři často vypadají, že něco podporují jako ze své vlastní vůle, ale ve skutečnosti je to normální placená reklama, která prostě není označena. Jo? Můžu teda skoro okolností na to doporučit moc pěkné video jednoho youtubera, který se jmenuje Kovy, je to tady dole v odkazu, jmenuje se Kouření. Doporučuji ukázat, jakým způsobem tabáková lobby v tuhle chvíli vlastně přesně používá techniku zvanou astroturfing k tomu, aby nevyvolala pocit, že vlastně jejich produkt, který oni platí youtuberům a podobných influencerům takzvaně, aby předváděli, tak ve skutečnosti vlastně je jenom placená reklama. To jsou teda ty dva pojmy zajímavé. Grassroots kampaň se říká vlastně, když je nějaká kampaň, když je nějaké zboží, které se chválí samo, to je takové to české pořekadlo, že dobré zboží se chválí samo, tak tomu se říká grassroots, že to je jakoby podpora od kořínků, z trávy. Jo. A z toho vznikl ten druhý pojem, kterýmu se říká astroturfing a vychází to z toho, že AstroTurf je nejznámější značka umělých trávníků na světě. A umělý trávník nemá kořínky, ale vypadá jako normální trávník. Takže AstroTurfing je metoda guerilla marketingu, která předstírá nějakou nezištnou podporu, ale tím, že vlastně dělá zaplacené falešné blogy, falešné články. Zase, jak to vypadá v Česku v praxi? Ondřej Malý, tehdy člen Rady Českého telekomunikačního úřadu, si našel na investičním webu jakýsi článek, který napsal nějaký Martin Štambajer, který nikoho neznal a samozřejmě ten článek velice silně kritizoval něco, co Český telekomunikační úřad dělal. No. A samozřejmě taková jednoduchá věc jako vyhledání obrázku v Google ukázalo, že pan Martin Štambajer se zároveň měl Richard Mitchell z Univerzity Stanfordovy a nebo minimálně je to velká schoda těch fotografií. Jo. A takže pak se nakonec ukázalo, pak ten investiční web stáhnul a ukázalo se, že prostě tohle se běžně děje, že prostě takové jako nezištné články od nějakých lidí skutečných ve skutečnosti jsou napsané za nějakým úplně jiným účelem. No a
když jsme u těch dat, tak třeba takové sdílení fotky sebou často nese i sdílení metadat, takže když se podíváte na nějakou fotku, kterou třeba sdílíte na sociální síti, tak pokud tu službu nějak nevypnete, tak se může stát, že u ní je i takhle vlastně poloha, geografická poloha, a ta geografická poloha vás následně může navést třeba do katastru nemovitostí a tam se můžete třeba podívat, kdo vlastní ten pozemek, na kterém ta fotka byla pořízena. Tohle jsou všecko veřejné informace, které jsou běžně dohledatelné, takže jenom si to lidi neuvědomují, že takové informace jsou k dispozici na internetu, jsou velice snadno použitelné. No a když se dostaneme nakonec, tak vlastně jsou tady nějaké stinné stránky. Asi bych tady zveřejnil tři takové pojmy, které se v tomhle ohledu používají. To první je kyberšikana, kdy se vlastně někdo týrá, ať už třeba žáci učitele nebo žáci jiného spolužáka, typicky se to dělá ve škole, kde vlastně místo toho, aby ho týrali nějak fyzicky, tak ho týrají jenom tím, že prostě zveřejní nějaké nepříjemné texty nebo nepříjemná videa, nejčastěji na sociálních sítích, a baví se tím ostatní, baví tím zbytky k internetu. Sexting, neboli posílání choulostivých fotek, samozřejmě v době, kdy je člověk v nějakém, v nějaké dobré náladě a chce se nějakým způsobem zrovna, nebo prostě chce nějaký ten sex, jak o tom mluvil Honza Kolouch, s nějakou tou vzdálenou osobou, která je přes půlku kontinentu, tak samozřejmě pak je potřeba, že ho jenom se fotit nějakým způsobem choulostivě, a zase je potřeba říct, že cokoliv fotíte, tak vždycky prostě se někde ukládá, nebo může být uloženo, a co může být uloženo, může být zneužito. Lidé si toho často neuvědomují a tohle občas končí velice nepříjemně. No a vyloženě už kriminální aktivita je takzvaný kybergrooming, což je věc, kdy vlastně grooming jako nějaké vychovávání. Takže vlastně někdo si jako prostřednictvím falešných identit, protože na internetu nikdo neví, že jste pes, tak si vlastně vychovává někoho, snaží se pak navázat osobní schůzku a často to pak končí nějak tragicky. Důležité je tady v tomhle tom poznamenat, že CZNIC, jakožto správce domény, který dělá spoustu dalších vedlejších projektů, taky provozuje portál, který se jmenuje pomoc-online.cz a který je specializovaný právě na řešení těchto problémů v online světě. Takže pokud byste náhodou znali třeba někoho, kdo by třeba mohl mít některým z těch věcí problém, tak pomoc-online.cz. To už je pode mě všechno. Já bych jenom na závěr tady shrnul nějaké rady, takže zaprvé, když chcete něco zveřejňovat na internetu, tak opravdu promýšlete nejhorší možný scénář. Počítejte s tím, že i vaše babička to uvidí, to znamená, nezveřejňujte na internetu nic, co si nemyslíte, že by nemělo být veřejné. Když chcete použít nějakou službu na internetu, je dobré se podívat na její podmínky, jaká je tam licence, jaká je možnost získat data zpátky a tak podobně. Rozhodně, když někde vidíte nějaký obrázek někoho, koho neznáte, nebo se vám někdo posílá nějaký dopis, tak je dobré ten obrázek dát do Google. Zjistíte zajímavé věci často. Anonymní okno v prohlížeči je poměrně hezká věc, jak se zbavit aspoň části těch sledovacích cookies, které se ve vašem prohlížeči uchovávají. Samozřejmě to není 100% věc, ale je dobré o ní vědět, takže klávesová zkrátka Ctrl-Shift-N, myslím, že je univerzální, funguje ve většině prohlížečů, otevře anonymní okno, které si nepamatuje nebo se snaží předstírat, že neví nic o tom, kdo u toho počítače seděl dřív. Rozhodně nevěřit nikomu, koho známe jenom online, protože pokud ho neznáme osobně, tak to nemusí být vůbec člověk. A taková poslední věc, každý má právo na svůj vlastní názor, ale nikdo nemá právo na svoje vlastní fakta. Jo? Takže to je potřeba jako rozlišit, něco jsou fakta, něco jsou názory, není to to samé. Na závěr další kresba z New Yorku, tahle je přesně 20 let stará, nebo 30, 20, je z roku 25, ano, 93. Já vím, že to bylo výročí, protože jsem to právě zaznamenal, bylo to v červnu výročí, 25 let přesně, kdy Petr Steiner nakreslil v roce 93 v červnu ten obrázek úplně vlevo, kde jsou dva psy u počítače a ten jeden tomu druhému říká, na internetu nikdo neví, že jsi pes. Následně se toho jako chytli v roce 2010 jiní kreslíři komiksů a v roce 2010 vyšel článek, který se jako tak jako reflektoval chování těch lidí na internetu ve smyslu, že dřív to bylo tak, že na internetu nikdo nevěděl, že jsi pes, ale teď na sociálních sítích každý ví, že jsi čupka. No a
pak samozřejmě po kauze Edwarda Snowdena v roce 2013 vyšla ještě další verze tohoto komiksu, která říká, že vlastně v NSA stejně vědí úplně všechno, jo? Že to je prostě hnědý labrador a že je vedle něj nějaký dalmatin. No. Takže prostě vědí úplně všechno. Tak a s tímhletím bych se rozloučil, zeptal bych se, jestli máte nějaký dotaz. Ano. Moment, já vám dám mikrofon, abych vás případně slyšeli na záznam. Vy jste uvedl, že poskytovatel přístupu k síti internet má povinnost uchovávat povolení lokalizační data. Provozní, ano. No. Tedy provozní. Mm-hmm. To znamená, že když já provozuju nějakou veřejnou Wi-Fi, protože ke mně chodí do mé organizace lidí, tak může mě policie České republiky oslovit, ale může, to beru. Rozhodně může. Ale ano, já chci s nima spolupracovat a dovoluji si požádat o informaci, jak dlouho bych měla mít tyto data v podstatě uložena, na jaký zákon se odkazuje, protože my bychom to třeba rádi zavedli. K nám chodí spousta lidí a poskytujeme veřejnou Wi-Fi. Jenom tady je mute. Tak já zkusím vám odpovědět. Děkuji. Za Ondru Celetko, abyste ho netrápili. No. Pokud jste poskytovatel konektivity k internetu, tak ten zákon, který se na vás vztahuje, zákon 127 z roku 2005, zákon o elektronických komunikacích, a na základě tohoto zákona, pokud jste veřejným poskytovatelem těchto služeb a splňujete ty podmínky, tak jste zpravidla zaregistrováni v rámci ČTU, Českého telekomunikačního úřadu. Pokud nejste veřejným poskytovatelem konektivity, jako je například v některých případech CESnet, tak obecně tato povinnost z tohoto zákona se na vás nevztahuje. Nicméně je vhodné respektovat pravidla chování se v síti a chování, respektive respektovat pravidla, která vás budou chránit, protože vy poskytnete někomu nějakou službu, jde skrze vaši infrastrukturu a vy nejste schopni říct, kdo byl třeba tím škůdcem, kdo skrze vaši síť insultoval někoho výhruškou nebo čímkoliv jiným. A z tohoto důvodu je dobré logovat a je dobré logovat minimálně, nebo takhle, alespoň v těch mezích, které stanoví zákon o elektronických komunikacích, kde je to těch 6 měsíců. Nicméně ta obecná povinnost pro ty neveřejné poskytovatele není. Ta otázka má ještě další rovinu, a to je rovina občanskoprávní, kde vy a vaše zařízení mají být udržovány tak, aby nespůsobili škodu nikomu jinému. To znamená, řeknete si, OK, nepotřebuji logovat, nebudu logovat, proč bych logoval. Ale když někdo vaše zařízení zneužije a vy nebudete schopni prokázat v té občanskoprávní rovině, že jste to nebyli vy, ale že to byl někdo jiný, tak ta škoda by mohla být za určitých okolností přičítána vám. Občanskoprávně, trestně právně ne. To znamená, logovat je dobré se starat o své zařízení, stejně jako se staráme o své auta a o další zařízení. Stačí? Super. Díky.